Pod pojmem podnikavost chápeme soubor nějakých dovedností a schopností, které by ideálně každý mladý člověk měl mít. Jsou to věci jako je proaktivita, iniciativita, kreativita, schopnost spolupracovat v týmu. A dále je to i například to, že pokud člověk něco zkusí a neuspěje, tak ho to neodradí, ale hledá další cesty, jak se posunout dál. Je to tedy jako celek. A soubor dovedností, které v dnešním moderním světě jsou potřeba pro to, aby člověk, ať už jako podnikatel, nebo jako zaměstnanec, mohl se dobře uplatnit. V dnešní době, kdy se svět rychle mění a přichází nové technologie a i například zaměstnání se mění, tak tyto dovednosti a znalosti by ideálně každý měl už mít. Z pohledu Evropské unie je to například jedna ze základních kompetencí, které jsou dány a měly by skrze základní a střední školství být podporovány. Bohužel zatím v současné době v Česku na školách se tomuto tématu moc učitele nevinují a proto jsme se rozhodli jako JIC toto téma začít aktivně řešit. JIC společně s Jihomoravským krajem a dalšími partnery rozjíždí v tomto roce třiletý projekt, který má právě Cíl podpořit podnikavost na více než 60 středních školách i základních v rámci regionu. V součástí tohoto projektu je jak rozvoj učitelů, kteří by měli díky tomu dokázat lépe učit a být podnikavější v tom, jak učí, tak i spousta aktivit a konkrétních věcí, které budou moci studenti na školách využít a tím pádem se v oblasti podnikavosti více rozvíjet. V evropském měřítku jsme, dá se říct, pozadu, protože témata související s podnikavostí zatím nejsou součástí výuky. Souvisí to i s nějakou reformou celého školství, kdy například v českých zemích už oblast podnikavosti patří mezi standardní součást toho, co se na středních školách i základních učí, když to u nás jsou to spíše světové výjimky, kdy na některých školách tato témata nějak okrajově se s nimi studenti mohou seznámit, ale ve většině případů jsme, na tom, stala, jsme v tom stále na začátku.